Nevšední restaurant Zvonice se nachází na samém vrcholu tiché a tajemstvím opředené Jindřišské věže. Svým umístěním přímo v dochované zvonici s původním zvonem Svatá Maria je ojedinělý nejen v rámci Prahy, ale i celé Evropy. Zatají se vám dech, až budete uvedeni mezi stěny z hrubě tesaného kamene a obrovská gotická okna, procházející oběma patry s krásnou vyhlídkou na Prahu. Okouzleni interiérem neváhejte vydechnout a vybrat si z pečlivě sestaveného menu. Virtuozita mistra kuchaře a genus locí tohoto místa zcela jistě uchvátí vás, vaše blízké či obchodní partnery. Nad talířem umělecky aranžovaných pokrmů si uvědomíte, jak krásné věci přirozeně patří k sobě, i když je dělí staletí.